Sčítání 2021 uvádí návod, jak vyplnit elektronický sčítací formulář. Formulář je dostupný na webu onlinesčítání.cz nebo v mobilní aplikaci Sčítání 21. Vyplnění formuláře je bezpečné, rychlé a velmi jednoduché. U většiny otázek naleznete nápovědu nebo se můžete poradit s chatbotem. V průběhu vyplňování lze formulář uložit a vrátit se k němu později. Je však důležité ho odeslat včas. Formulář je společný pro celou domácnost, tedy pro všechny, kdo spolu bydlí. Můžete ho vyplnit i s někým jiným, kdo potřebuje pomoc. Začněte přihlášením jednoho člena sčítané domácnosti. Pro vstup do formuláře si připravte číslo občanky, českého cestovního pasu nebo dokladu vydaného cizincům. Přihlásit se můžete také pomocí datové schránky fyzické osoby nebo přes svou bankovní nebo elektronickou identitu NIA. Při vyplňování uvádějte všechny informace podle stavu, který platil o půlnoci z pátku 26. na sobotu 27. března. Nyní se blíže podíváme na vybrané otázky. Nejasná může být otázka, na které adrese bydlíte. Adresa, na které skutečně bydlíte, se nemusí shodovat s adresou trvalého bydliště uvedenou ve vašich dokladech. Odpovězte podle místa skutečného pobytu. Uveďte obec, případně název ulice a číslo domu. Formulář vám celou adresu sám nabídne. Pokud nenajdete váš dům v databázi, nelze v elektronickém sčítání pokračovat. Vyplňte prosím listinný sčítací formulář. Možná budete potřebovat poradit s otázkou, ve kterém bytě bydlíte. Rozklikněte pole a vyberte váš byt. Pokud jeho číslo neznáte nebo si nejste jistí, zvolte možnost nedokážu vybrat jiný byt. Tato otázka se vám nezobrazí, pokud bydlíte v rodinném domě nebo v případě, že seznam bytů ve vašem domě není dostupný. Vyplňování formuláře je intuitivní. U většiny otázek si můžete vybrat z několika možností. Pokud se spletete, můžete se vždy vrátit o jeden či více kroků zpět. Po vyplnění informací o bydlišti pokračujte uvedením osob, které v bytě nebo domě bydlí. Jestliže se po 26. březnu změnil počet osob ve vaší domácnosti, například se vám narodilo miminko, v seznamu ho už neuvádějte. Možná váháte, co se rozumí společným hospodařením. Je to společné sdílení nákladů, zejména na jídlo nebo na provoz domácnosti. Typická rodina hospodaří zpravidla společně. Pokud tomu tak není, rozdělíme jednotlivé osoby do samostatně hospodařících domácností. Každá osoba může být jen v jedné domácnosti. V následující části formuláře vyplníte údaje o jednotlivých osobách. Při vyplňování obvyklého bydliště po narození nezapomeňte, že je nutné uvést název obce platný k 26. březnu 2021. Někdo si nemusí být jistý, jak vyplnit odvětví ekonomické činnosti zaměstnavatele nebo předmětu podnikání. Nezáleží zde tolik na náplni vaší práce, ale na odvětví, ve kterém působíte. Pokud jste například kuchařem, ale vaším zaměstnavatelem je automobilka, zvolte výrobu motorových vozidel. Než vyplněný formulář odešlete, zkontrolujte zadané údaje. Případné nesprávně uvedené údaje můžete snadno opravit. Pokud je vše v pořádku, klikněte na odeslat. A je sečteno. V případě, že jste nevyplnili údaje za některé členy domácnosti, po odeslání formuláře jim vygenerujte odkaz. Svoji část pak snadno doplní. Odkaz lze skopírovat do schránky a poslat například pomocí e-mailu. Pro více informací navštivte web sčítání.cz a bude-li třeba, klidně nás kontaktujte. Bezpečně, online, raz, dva.